Takže páni a dámové, já vás vítám u jedné hry, kterou jsme založili s klukama. Je to vlastně custom mapa Left 4 SGC, beta 1.0. Je italská. Co za to? A já se zkusím joinout, protože tou hru jsem původně zakládal já. Ale proběhla chyba v Matrixu a koukám, ano, že už ani nebudu mít Zoe. Zoe. Což mě nakrkne. A kluci, oni mi spadl hovor a zavolali mi a vlastně kvůli tomu mi spadlo Left 4 Deadko a nechtěl naskočit, takže jo, jsem Zoe, dobrý. A mám dokonce svoje věci, to je dobrý. Tak, teď už můžeme ale odejít. Silent, no tak, YOLO. Tak, musíme počkat, až to dohoří nebo chcípnu, dobrý. Tak, a teď už vlastně tak, můžeme odejít bezpečně. To jedeme bomby. Teda aspoň doufám. Teda původně tu byl i Švarcík. Ano, ale Švarcík není důvodem toho, proč nemůžu hrát dál, protože on to kiksnul. A ano, máme tu našeho speciálního hosta, určitě ho všichni znáte, to celosvětové známý let's player, a to je Škorpion. Tak jako celosvětové nejsem známý, ale díky za představení. Je pravda, PewDiePie je ještě méně známý než on, on je celoplanetárně. Toho znají dokonce i na všech atakách ve stejných lodí Golds. Ano. Nevím jak vám, ale myslím, že by se lenil. Nevím co. No, nevím, to se nedí, když to zakládám. Jsi se říkal, já, ale souhlasím s tebou. Takže nejsem sám, výborně. Ano. Ale tak... já musím říct, že fakt ta perversátka vypadá úplně úžasně. Tyjo, nestřílej mi do zadku. No promiň. If you know I mean. Oh shit, Hunter. Hunter's handgun. Hele, slyšíte tu nějakou přítelku? Ano. To je přítelky na telefonu. To si děláš srandu. Taky vidlák. Můžu se tě zeptat, jak to děláš, že lákáš úplně všecko? To je můj šarm. Ej, vezmete tady toho, ty vole, hlavně to nerozbíte. Co? Jak? Cepni! Co to bylo za bič toto? To není bič, to je bič toto. To je bič, bič, rich, bič. Nej, počkejte, já se musím rehealnout. Ty vado, ale to je takový pěkný failíček. Tak jdeme na to. Jo, teď budeme sbírat ten benzín. No, teď jsem to přehazoval. Máte zakázáno střílet do kár, s kterým mají alarmus. Fuj! No fix! No fixy! Ty hovedo! No jde, hajzli. Ježiš, tank! Já sad to někdo tu svojí! Jo, je mrtvej, dobrý. A teď ten zbytek. Ale to je v pohodě. No. Já vím, co to je prostě. Ježiš. No trochu se mi to taky laguje. Teď těma zombíkama. Teď tím vlhkem. Hlavně nestřílejte do barelu. Ne, jako a tohle to je pěkný masakr. Jak jsme to otevírali? Jo, aha, ačkem. To se otevře sama a musíš donést vlastně benzín. Benzín, to je dobrý, to je benzín. Co máš proti benzinu? Nic, jenom židi by mohli říkat. Benzin. No, mám říkat benzen. Pánové, tady je mlékárenek na něco. Ne, cyklon B. Cyklon B, jo, ty znáš cyklon B. Já. Já znám celý B. Na tvůj tralala. Juteč mají tralala. Juteč. Kokos. Aspoň, že teď je nás tady víc a půjde to trochu rychleji. If you know I mean. Jo, zatím to jde. Hoši, hažu tu barely, můžete prosím vás za mnou? Až zjistím, kde jsi, tak... Ježiš, tak daleko jsi. Co jebni? Nice shot. No. Já to vidím zatím celkem v cyklu. Zatím. Pouze zatím. U vás to nevypadá moc dobře. Ty vado, co vám tu tam naskákalo? Ne, zapáhuj to! A do řeky. Já to nestíhnu. Dobré, naplním za chvilku další nádrž.
Ne, ne, ta opice je tady někde. Ah! Ne. Já to zvládnu, já si věřím, já to zvládnu, já to. You can do this, my head. Někde tady opice, já ho nevidím. Ještě se nepopat. Ty seš blbej, to boukne ten benzín. Ne. You can touch my head. To je zajímavé. Alarm, tady je jeden alarm na takovém shit autě a přitom tady nějaký Ferrari nebo co to je do řeky a to alarm nemá. Tak to logic. Ne, to je Left 4 Dead logic. Hej, já tu normálně běhám mezi těma zombíkama, jakože why not? I'm not zombie! I will find you when I kill you. Ty probouram cestu! Prostě bagr! To je dobrý, vy jste je všechny nalákali na sebe, já si tady v pohodě jdu. To je úžasný přímo. Do prdelky, fix! Zatra, paštíka. Hodilo by se tyhle nějakého mačeta, baseballka, nebo cokoliv. Jo, výborně. Hele, otevírá se Chain Mountain. Ne, ne! Do prdkený bohrady, vole. To je špatné, to je špatné. Já jak se vzpomínáš se len to. Co nejsližněji. Šic, co se to děje? Ah, hurá. To jsme teďka v tomto, ne? Do SGC jdeme. No, svým způsobem, pokud si dobře pamatuju, tohle ještě není přímo SGC. Ale to je jako, že ten vchod jako je ten tunel. Ale tady, jestli je tohle ten mod, který já si pamatuju, tak tady se mi něco strašně líbilo. Jo, je to to, ale nebudeme to prozrazovat, nebudeme je to fakt super. Ano, to je pravda, ale jestli je to ono, tak se vám to bude líbit taky. Jo, ano, je to ono. Je to fakt super. Hráli ty mapy už předtím, jen tak pro srandu. A pak nás napadlo to natočit, ale bohužel není čas, nejsou peníze, jo, znáte to. A nejsou no fixové. Oh shit, za mnou. Joši, zavřete. Ah, tam byl Joki. Co to mám, já to nechci. Ty vole, okay, tam byl Joki. Tohle to jsme trošku lamili, trošku víc. Ano. A v kolik jsme začali natáčet? V celou? No, 50, no. No, to jsme začali ten fail natáčet. No, tak to nevím. Já jsem nehlídal čas. Beach Hunter. No, Beach Hunter. Řekni mi, že nemáme v tom žádný šajna a budeme to natáčet do té doby, dokud nás to bude bavit, že jo, Silente? Ne, do té doby, dokud bude místo na disku. Ano, ano, ano. Takže pokud by byl náhodný střih, tak si stěžujte Silentovi, ne mě, protože Silent to zrovna teďka nahrá. Pokud by byl náhodný střih, stěžujte si na pojišťovně, můžu vám dát jméno mého advokáta, všecko normálně vyřešíme písemně, vy nám zaplatíte. Ano. Hele, motorovka. A sekírka. Já nevím proč, ale já jsem místo své krásné zbraně dostal toto. Hej, to je dobrá zbraň, ale. Duhaj, já to tak strašně čítám. Jinak já jsem šťastný, já tam mám katanu. Já chci katanu, kde je katana, já chci katanu. Tenhle šmejt má katanu. Já vím, no, já jsem si vzal hnedka, jak se tam vběhl. Hey, víte, kolik stojí teďka na Amazonu, jak je ve Walking Dead, já si zrovna teďka nepamatuju. Pánové, teď bych to nespoileroval, tady vidíme moc krásný proužky světla. Ano. A tady je vchod do SGC, který nejde otevřít, tak zkusíme tady ty dveře vedle, co pak tady je? O, počítače s krásným Windows XP, počítače, no, nějaký ovládací ten, a tady máme něco moc hezkého. To hajzlu, co ten negro udělal? On mi změnil úplně. To je prostě masakr tady to. Vidíš to? Skorpions. Už jdu. Co tady? Já jako doufám, že to slyšíte a stejně jako vy to nepotřebujete slyšet, takže já nahodím napájení. A necháme tady trotla otevřít nám dveře. Co? GLaDOS naskočila. Italská, no. No, ten zvuk nemá chybu. Ano, proto říkám, že ten zvuk není prakticky třeba, protože vlastně všecko... Je v italštině. Všecko je v italštině a vy byste tomu stejně nerozuměli, prostě matla pátý přes 15. Ale mohli bysme zkusit něco udělat. A už? Tak, a je to tady. Oupecka! Slyšíte ten zvuk? Portal. To je prostě stará klasika. Pojď, Bile!
zpátky, dětku! Já mám svoji plynovku na židy. Jak ti otevřít dveře? No ty máš ale ten plyn. Chceš, mám zásobu. Tak, jako otevřít dveře, rychle svížně. Tak, tady máme gombík, zmáčkneme gombík, jedeme dolů. Není čas, jedeme dál. Ale to, ale škoda, že to prostě, jsme to nenatáčeli už dřívce. No, ten first feeling byl prostě nezapomenutelný. Ano. No, jo, tady vlastně ty se musíš vrátit zpátky. Škorpě, třeba ty jsi... Ne, vole, co děláš, tady to musíš prostřelit. Co? Aha. Počkej. Vidíš? Není čas, jedeme dál. Ale je to fakt dobře udělaný na to, že to není originál portál. Tak ono to využívá stejného engineu, jo? Otevři dveře. Já to neskupu. Já ti pomůžu. Hej kluci, tu máte plyn. Ne! Ne! Jo. Jo, to je moje. Ne, jdi od toho pryč. To je moje. Ne, teď vážně, to je hádanka. If you know what I mean. Jak ono to bylo? Že musíš vyhrát, ne? A tady to máš. Tady tu budeš mít na té tabuli. Jo, počkej, já musím vlastně střelit. No. A musíš vyhrát na tři. No, hej, jeden z vás musí vydat tady ten hotbar, který mě dává nápovědu. Vidíš ty kruhy? Jo. Aha. To je dobrý zvuk, to je přímo z toho seriálu. Chybí kousek textury, ale to nevadí. Kde? Tady. Aha. Pokud se dobře pamatuju, tak takhle jsem vyhrál. No, musíš vyhrát na tři. No, střel. A co? No, střel. No, dál. Musíš vyhrát na tři. To jsou jak piškvorky, vole. Tady bývá ta nápověda, když jsme to tady dělali asi po 50. Nápověda. To jsou jako piškvorky, ne? Šuj. Takové překvapení. Kam teda? Dobrý. If you know what I mean. Fajn, tak znova. Ty, no fixy! No fixy! No fixy! No prostě dole! Ty vole, to jsou jak piškvorky, kolika ti to mám říkat? Ano, ale když to dám dole, tak stejně ničeho nedosílej. Uhni, teď já. Uhni! To žukáš, já ti ukážu, jak hraje mistr. Co jsi to proved? Já ne nic, to samo. Hele, tady si otevřel tabule. Nějaká. No, to je ono. Tohle, dolů a nahoru. To ti říkám celou dobu. Ale to nešlo. Víš co, uhni. To nešlo, ty jsi to neviděl, ona to tam prdla. Uhni. Hele, ty uhni, bacha. Těch mrtvol je tu čím dál tím víc a víc. Jo, tak ty mě budeš šikanovat, jo? To byste se nedovolil. No, střílej! Silente, yeah. Nic jsem to tam vyhrál! Ale prdlaj, to bylo... Ježišmarja, tak to je vajdu. On je nějak snad, no. No protože mám asi tady to dělo, ne? Jo, super. Hele, golfová hůl. Za to je achievement, jestli ho nemáte. Musíte umlátit maximální počet zombiků a potom se to je achievement. Pánové. Lidi. To se bude hodit. Weapons over here! Weapons over here!
A tady to něco mele, jo, já to nebudu ani nějak jako vnímat. A i no. Prostě majsmu holí. A bude klid. A už to otevřel ty dnes. Tak. Teď vlastně myslím dojdem za chvíli ke GLaDOS. Ano, a je fakt krásný pracovat. Tady máme úžasnou... Hej, počkej, všimli jste si tady toho dole. Atlas a Peabody tam byl. Jo, to jsem se všiml. To je pecka. A tady někde by měl být schody nahoru, protože já jsem tady... No fixy, kam ses to díval? Jo, tady. My musíme tady potom nahoru, tak. Další zombíci? No, tady to na ty zombíky není moc zombíky. To je spíš na mysl, no. To je spíš na demo. To je pro inteligenci houpacího koně. Jo, jenom bych vás rád informoval za A, nestřílejte mi do hlavy. A za B, nepadejte do ničeho, co svítí. Jo, vidíte to, že jo? Jop. Mhm. Bacha, mám ten molotov. Já mám pipe bomb. A já mám tady tu zelenou strajdu. A byl je debil. A hodíme na tři. Raz, dva, tři. To je málo. Co je? A fuck. No fix, já tě můžu zabít, že jo? Ne. No, kde to jsme? Jsme ve vesmíru? Ne. Či co? Náhodou dobrá, ne? No, to bylo fakt senzační, jak jsi nás málem zabil. Tyjo, to je taky inteligence toto. On to... Jo, tohle je hezký. To je z jednička dvojky, ne? Tady ty dvě. Jo. Tadle ta je z dvojky. A tohle ta je z jednička. Weapons over here! Tak a tady jdeme do staré části, protože Science Education. Oh, akačko, super. Já zůstanu perversavky. Není čas, jedeme dál. Jedeme dál, dámy a pánové. If you know, I mean. Go, go, bitch! Když tak tam máte zapalné střelivo. Pojďte. To jsou laserový měnidla a tady takhle někde je zapalné střelivo. Jo. Tak fajn, už to tam je odemčený. Ne, čekám. Měli bychom jít ke dveřím vždycky všichni, aby se to odemklo. Ne, asi. A tady je potvora. A to je pěkně zpracované. Here's the bitch. Jdu svítit do voka laserem. Pojďme všichni. Tady jde krásně na těch laserech, jak tu máme všichni úplně jinak naskriptované. Jo, tady se nám omylem vždycky něco vyspavní, protože tady to už vidíte prostě. A tady takhle je něco moc zajímavého, co se vám bude líbit. Já si proto jdu. Aha, já vlastně nepotřebuji. No každopádně bych vás rád varoval, co přijde těma kruhama, ale nechci spoilovat. A kde budou ty kruhy? No tamhle. Aha. Hele, dveře. No. Bitch. Ale my stejně půjdem, no nebudem spoilovat, my stejně nepůjdem tam těma do jedna. No já bych řekl, že neužijeme asi portálový, duální portálové zařízení, ale to je detail. Hele, klimbáš se nějak moc, aby ses neukroutila. Ano. A je to tady, je to tady, je to tady. Už to přichází, už je to tady, už se to roztáčí. To je ale sádlo. No jasně byle, střílejí i přes mě, to bude smrtelnější. To je starý veterán z Vietnamu, on už neví co dělá. Hele, pošta! Pro tebe. Push. Tak když jsme čtyři, tak to je fajn. No, teoreticky jsme tady jenom tři. Nebude tady lista, nebude tady lista. Já si jdu každopádně doplnit amo, než se sem portne další. Tak. A já myslím, do sebe že hodím nás mohla aspirin. Pustit dveř mama. To je bitva. Přestaň se klimbat nebo upadneš, se ukroutíš. Tak a je to tady. Ale. A víte, kde jsme teď? Kdo to jo, ví, někde to na... Jo, někde v tomto dne. SG, co? Ty vado. SG, co jsme? Pomoc! Run, Forest, run!
Clemente, kde jsi? Dobré. Ježiši, já jsem stoupil do toho ohně. Ježišmarja. Hej, sorry. Zabil jsem Huntera. Tohle je Hardcore. Oho, pojďte semka. Tady je spoustu dobrých věcí. Co tam je? Zásobárna. Všeho možného. Mlajka? Jsem nechtěl, já chci svoji zbraň. A hele. Je, mlékárna. Ale... Jo, tady jsme oba. Je tu spousta užitečných věcí, dámy a pánové. Tak, a my musíme... Hlavně benzín, tady si půjčím. Co to je, máš motorku? Tady je kompovna, my musíme tomuhle. Tady tu vysílačku vem, ne? Jsem to udělal. OK, jdeme. Ty vole, on mě zase strefil. No dobré, jdeme, tudy. Tudy to ještě myslím nejde, takže musíme... No fix je znalec. Musíme tudy, tudy, ne, tudy. Tudy, tudy. Tady takhle já mám zabiju. Ne, musíme tady dopředu k tomu výtahu. You can touch my tralala. Ty, kde, který vůl to zapálil, zase hoří. Ne. Oh shit. Taky tě rád vidím, kámo. No. Pánové, přijde horda. A víte z které strany? No to bych rád věděl teda. No jasně, že zůstajeme. Je, oni jsou tak dobře probugovaní, že jde zabít i tak. To schovám hezky tady. Byl si je tady pěkně dává. No konečně, pěkně jsme užitečné. Ale pánové, byl to asi nepřežil. Ale jo, to půjde. Zažil jsem i horší. Oh shit! Ach já hazím! Zas, ty svině, zas! Au! Yeah, bitch! Hele, tu leží O'Neal. Kde? Už je tady O'Neal. Ne, O'Nealy jsou jinde. Tak, jdeme do Vétahu. Do Véta. Hmm. Ale když o něm mluvíme, to víte, jak teď vypadá v reálu? O'Neal, on dost staře. On moc papá, on je moc vyžraný. On stousnul. Jak svině. Co se to dovoluje, chlapec? Ale jako když se na to podívám, jo, tak na ty seriály, tak on byl úplně namakaný, jako prostě borec, jo, ale teďka úplně se změnil. Všimli jste si toho zvuku? Mhm. Stargate song. Jo, já to mám stíšený kvůli tomu, aby mě lidi slyšeli. Já miluji ten soundtrack. Tak, teď už se vlastně blížíme k tomu zajímavějšímu. Tady ten soundtrack vždycky dávali ke konci, jako titulkám. Ono je. Aha, tak tudy předpokládám. Oba dva, vole. Tak, tady ne, musíme rovně. A tady musíme zmáčknout někde tlačítko. Které ani nevím, kde je. To byl smoker. Yep. Tak, ještě dál. Tu je! Ty Selinka Siro je bytová. Ježišmarja. Hele, další. Mám jí. You can touch my trauma. Tak tady máme ty krásný erody a tady je... Jo, tady. Budou asi nějaký postavy, čekám. Dopr! A jsem tady. Tady když mám lékárnu zdarma, tak proč ne, že jo? Tady si potřebuji přečíst mapu. Já musím sem, jo. Otevří dveře. Je, ty holk, je SG1. Kde je máš? Tady. Hej, tady ten skin je dobrý.
Hej, to je dobrý, ono se na ní dá kliknout. Co to je? Škoda, že to nejde dát do sebe, že byste byli ten skin. To jo, no, to by bylo dobré. Ale víš co, ono by to možná šlo jako třeba přes workshop, jako to našlo vlastně 4 postavy, jako ve Stargate. Pánové, já vám nechci kazit den, ale už bychom měli jít, není čas, jedeme dál. No sorry, ale my si toho využíváme, užíváme. My to využíváme. Fuj. You can touch my throne. Bacha. Hoří. Tak tam asi ne. Jo, Turma, ne? Ne, Turma myslím. Tu je zase něco italsky, zase. Vy jste to pak nějak našli, my jsme se nějak rozdělili. Jo. Hele, wow, to bych to chci. S tím chci. To je vado tyčovky. Ammo here. Víš ty tyčový zbraně, já jich chci. To taky ty vole. Jsem budu hrát na Kree Joffa. Joffa Kree. Ale do příště. Jsem nejlepší, ten dílek O'Neill tam šel, ne a prý. Co chcete, Joffa Kree? Hej, ale do příště musíme se na další mapy, protože to baví. Ale můžeme dát třeba jinou mapu, ale třeba na jiné téma zase. Aha, vol. Hele, hackování zase. Hackování, už zase hackujeme. A nechci hackovat v ní čas. Dělej. Jsem hacker. Ne, já jsem hacker. Nestřílej do mě, tam. Hekuju, nemám čas, jdeme dál. Ej, tyve, to je dobrý hacker, tyve. 2 metry od klávesnice a je hacker, tyve. To už tomu se říká profisté, jo? Tomu se říká silent, prosím vás. Je, já jsem v kanceláři Hammonda. Je, on je tady a jeho portrét. Silent? Asi na jeho počest, na jeho památku. No fixy. Zasta pravidl! Jsem hackoval! Víš ne, jak je vždycky rytmus. Jsem hackoval? Pryč. Hele, tu jsou zbraně. Pošta. Pro tebe. Já nevím ale kam dál, není čas. Tož k bráně, ne? No, když mi řekne kam si dál. Tož tady. Tož tam je ta brána. Měla by být. Ježišmarja, to je špatné. Já ti taky miluju, ale nechci tě. Já ho umlátil holý. Myslím, že tudy mám netypnit. Jo, Škorpide, myslím správně, pokud já se dobře pamatuji. Teď doprava. Jo. Jsme tady. Jo, jde dobře, tady to je ta hromada mrtvol. Pryč, není čas, jedeme dál. Ale vidím to tak, že asi dneska to nestíhneme. Bože, co to? Wow. No dobře. Rychle, musíme naplnit ten nakadahový generátor. Teď jsme na stanovišti toho? Tohle je alfa. Ne, tohle je gamma. Tak ještě 2. Výborně. Za tou branu bude opice. Nahodit genitaliátor. Zase někdo hecuje. Už je to tady, už se to roztáčí. Přijel Arnoštek s jeho diskotékou. Jedu dál, stále jeli nikam. Jo, jdeš ty do podkladu. Hackuju, vydrž, hackuju. Silent hacker, konečně dopustil své, ale počkej, já mám molotov, že? Silente, nehýbej se. Není problém. Fire in the hole. To víš, my hackři jo, my musíme prostě rychle. A je to tady, už to jde, už se to roztáčí. Proč to zapálil Billa? Si myslím, že mi vidíš?
Nelesni se, mu špiníš mi boty. Napropejte se. Proč mi to připomnělo takový ten rokový koncert, jak oni se tam úplně... Oh shit, Jokey! Spider Jokey. Ta praštěná opice už mi leze na nervy, ježiš, má na těch stran. No jasně, dělej, hej hoši, hoši, bylo by dobrý rád. Nech to, pozor! Oh, Dunkershon, Pánové, já zdrám, protože jak cípám. Tu je nějaká tajná místnost, není. Tak prostě ošetři. Není čas. Není, nejsou. A tohle je zase jiná hra, tohle mi připomíná Predatora, nevím proč. Ale ještě taky u toho starého Predatora. To víš, jsme na stanovišti Gamma. Tu je zase nějaká reklama, která vůbec nerozumím. Ne, to je něco o chybách, že to ještě není dodělaný. A kde je debil? Za náma. Ale my se tady máme. Kam skočil? Spáchal se suicide. Ježiš, mera, bitch! No fix, co se to dělám? Tady blbec. Fixi, můžeš mi vysvětlit, jak jsi mohl nastartovat tu witch, ve který není benzín? I don't know. Škorpionci! Ošetři mě! Co za to? Usu? Ne, najdu tě v Kauflandu. A slibuju, že tě najdu. Pánové, já nevím jak vy, ale já si myslím, že tady u té růmky to ukončíme. Ok. Biač! Sorry. Takže páni a dámové a děti a dětčata a já nevím děti co všecko. Goaldi a goaldčata. Tak já se s vámi asi loučím, protože to bylo pro dnešní díl až z důvodu časového presu. Takže s bohem a uvidíme se u nějakého dalšího dílu s klukama asi u téhle hry. Takže kdybyste se rozloučili, já vám budu vděčnej. Tak jo, tak se zatím mějte a ahoj. Bazinga! Já si to neodpustím, tak jo, s bohem.